Blíží se Vánoce a proto jsme pro vás na e-shop touchgear.cz nahodili poslední kusy nevyzvednutých objednávek první kolekce mého merče Allies are the Worst enemies v podobě speciálních vánočních balíčků za výhodnou cenu. Máte na výběr ze tří balíčků, kde mimo triček a mikiny naleznete také pět párů návleku na prsty a jeden popsocket touchgear. Udělejte sobě nebo svým blízkým radost pod stromečkem na www.touchgear.cz pokud vám nestačí uploady tady na hlavní kanále a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky. Ahoj, já jsem ksero, vítám vás u dalšího videa a pravděpodobně na tady tadyto videjko už pár z vás čeká, pokud sledujete takový ten, takovou tu komunitní sekci YouTube kanálu, a nebo můj Instagram, a nebo můj Discord. Dneska se podíváme na moji nejlepší bitvu ze včerejšího streamu a zároveň uh, dosavadní damage record s uh, tím novým vánočním tankem z STRVK. Uh, tenhle ten damage record je aktuální minimálně uh, k dnešku, co tady to videjko točím, to znamená 19.12.2022. Je možný, že pokud se na to videjko podíváte za půl roku, za rok, už uh, ten damage record nebude aktuální, takže pak nemusíte psát... Teď to není rekord, teďka to je rekord, potom si uh, na konci videa ukážeme uh, Hall of Fame na Blitz Stars. Je to uh, velmi, si myslím, napínavá bitva, na konci to skončí celkem heartbreakem, ale nebudu předbíhat a uh, myslím si, že se na ní můžeme rovnou podívat. Ještě takhle na začátek videa uh, zmíním, že tady na hlavním kanále vyjde komentovaný replay s mýma myšlenkama a s mým komentářem, jak jsem v té bitvě přemýšlel, co jsem proč udělal, co jsem proč pokazil. A na Extra kanále, extra, extra Gaviasus, Extra Blitz, odkaz v popisu pod letím videem, jde uh, highlight té bitvy naživo, jak jsem jí hrál, jak jsem jí hrál na streamu, uh, jak jedu si to s Šárkem uh, komentovali fotbal a já jsem si mezi tím farmil damage. Takže uh, můžete čeknout oba kanály, pokud chcete vědět, jak tu uh, live reakci, řekněme, live gameplay, když jsem ten stroj hrál, pokud jste nebyli včera na streamu. A tady si to nějak víc rozebereme tu hru. Takže je to Molendy, je to teda sledu si v čitě A je to s tím novým střevem teda. Je to něco k tomu stroji. Mm, už mám s tím strojem nějakých 90 bitev, cca 20 bitev v Big Bossu, to znamená, už jsem ten stroj trošičku začal chápat. Ten stroj, nenechte se zmást, ona to je hevina, ale není to hevina. Vy díky superforsáži máte skvělou maximálku kolem 50 přes 50 km za hodinu, to znamená, že jste schopni držet tempo smetkama víceméně a zároveň ten stroj nemá moc dobrý armor. Ona to je v podstatě Tureta centa 7.1 nebo RAC. Ty turety jsou velmi podobné. Je vtipný, že RAC je osmička, a v podstatě tady tu turetu je uh, desítka, to střevo, uh, má ten armor na té věži v podstatě jenom takhle na tom mantletu. Uh, tady ta vrchní část je schopná bouncenout, ale tady kolem mantletu kopulka je velká a pod mantletem uh, je to slabý. Ten podvozek je v podstatě z kranvágna, to znamená, uh, animáci jsou schopní bouncovat, tady ty štěky, pokud se správně uhlujete, a scrape není úplně nejhorší. A uh, samozřejmě musíte se dát fakt velký pozor, ale metka jste schopni vosajt skrepovat. Na co je třeba si dát pozor, že velmi často hoříte tady do zadní části tanku, A fakt je jako velmi často. A uh, je to hrozně nepříjemný, pokud hrajete jenom jedné opravy, což doporučuji, uh, multipack i superforzáž i adrenalin. Uh, vy v podstatě díky té superforsáži máte pohyblivost metka a bez toho by se ten stroj hrál velmi špatně a adrenalin samozřejmě nechcete dropnout, protože máte uh, největší DPM z desítkových heaven, pokud se nepletu, myslím si, že ani 113 nemá tak velký DPM. Máte přes 3400 DPM, 350 alfu, což je zároveň nejmenší alfa na desítkových heavenách a je to právě metkový dělo a se dotáta právě za plotanky. Uh, takže ten stroj se v podstatě hraje jako metko, Uh, s hodně HP. Uh, vy máte ještě pitle s pískem, máte možnost si dát obou uh, pitlu s pískem, s čímž máte přes 2600 HP, já tam mám žrádlo, uh, pitle s pískem, benzín mám skoro no, 2576 HPček, uh, což je oproti ostatním metkům o 500-600 HP víc. Uh, takže ten stroj je fakt jako kladivo na metka, v žádný metko není schopný se ten stroj obehrát jedna na jedna díky těm HP a tomu DPMu. No tady jsem uh, celkem nepříjemně dostal nějaký uh, dvě rány, uh, od toho PDBčka, jinak PDBčko je, uh, pokud jsem nepletu, good Games ze streamu, takže zdravím. A uh, tady na nás celkem, uh, teďka bude vyjíždět 5 pětsom tady jsem se trošku pomuchlo s tím ekilem, takže jsem uh, si zajel tady, chtěl jsem ho pustit. A uh, ta 57 hevna si hrozně chtěla dát damage. A místo toho dostal v podstatě uh, insta kill, dostal soustřel a během dvou vteřin byl s full HP v garáži. Takže uh, tady 57 hevna vyřešená. Uh, vyřešená i ta 121, která to tam nepříjemně jolnula. Já se tady Goldama snažím probít s do věže. Uh, penetrace tohle stroje není rozhodně jedna z nejsilnějších stránek. Máte jenom 300, 310 na APCR. -ku. Aspoň, že to jsou APCR, ale tím, že to jsou APCR, tak se vůbec nevyplatí vozit kalibrovky. Tak jako tak se ne, nevyplatí vozit kalibrovky. Chcete boostit to DPM. -ko. To znamená, že můžete mít častokrát problém probít nějaký takovýhle právě S-stovky, E-trojky. A když se bavíme o těch E3, tak je tady jedna v enemy týmu. A bude mít ještě dohru na konci tady té bitvy. A uh, ta P nemůže může občas dělat problém, aby tu končil myšlenku. Tak já jsem se tady snažil pomoct jedu si to s tím killem, on bohužel umřel. Uh, já jsem si to kill tady nerolnul a tady trošku uh, smutně uh, bouncuju ránu, ale tady se mi ho povede přes track zabít. A ta super forsáž nejenže je dobrá k tomu, že ji zapnete a dojedete rychle na nějakou pozici, kde vás uh, nemák nečeká, vy tam jste připraveni v alldownu, ale i když třeba vyjíždíte takový level kopce, nebo když se potřebujete. I, jinak, i klidně, když potřebujete obtáčet uh, nějaký tank, uh, když potřebujete prostě třeba i rychleji couvat. Ta superforzáž je hrozně, hrozně, hrozně silná věc a uh, když se správně využívá, tak to v podstatě kompletně neguje uh, jakýkoliv nevýhody pohyblivosti toho stroje ačkoliv ta pohyb byla sama o sobě, není špatná. Tak stára tady vystřelila, já jsem tu takel nepříjemnou ránu od té trojky, velká škoda, že byl tady předmířený. A to bitva zatím vypadá celkem dobře, je to 4-2, vyhráváme o dva tanky. Uh, jsem tady na bok Dead Star'y, zapínám adrenalin a tohle je jedna z nejsilnějších stránek tady toho stroje, ne, ta nejsilnější, máte 5,1 reload. A na 350 alfu máte obrovský DPM. -ko a jste schopni si držet tanky na permatreku. Takže já jsem se tady sfarmil tu Death Staru, no už má 5000 damage, uh, jen to hvízlo. Uh, zároveň si kontrolu zadek, jestli na mě nenajede ta E3. No a enemy tým teďka srovnal, my dáváme ještě den kill, mi se tady uh, daří uh, snapshot do toho DBčka, který je teďka na dvě rány, leda abych si dal vykřičník, protože 438 je vykřičník samozřejmě na 350 alfa dílu. No a je tady ta full E3, která ale je hodně nepříjemný jako Enemák, protože ta pene těch 310 sotva stačí na vanu. E, stačí jenom když se ta E3 trošku nahluje, nebo když najede moc blízko. E, tím, že ta vana je hodně nízko, tak je tam pak velký úhel. Vždycky si chcete e, jako od E-3 držet určitou vzdálenost a já jsem na ránu. Takže to nesmím rozhodně nějak teďka uspěchat. E, můj plán byl takový, že se tady budu točit kolem toho baráku. PDB nám zabíjí Death staru. Já jsem se mu tady pokusil, no chtěl jsem mu dát ráno, bohužel to hrál chytře a opatrně a nepíkl na mě. No a ta E3 tady teďka udělala chybu, on na mě najel a já jsem si ho trekl. To PDB pra pravděpodobně nabíjí, takže mám teďka čas tady trošku se zakatuje E3, dávám jí další trek a tady se mi bohužel už nepovedlo nabít včas, abych dal ten třetí trek. Teďka vaše osmička bouncuje tu je trojku, slyšel jsem zvuk odrazu a pravděpodobně velmi brzo umře na tu padebéčko, který nám už najíždí z midu od kepu. Ta trojka, nevím co dělá, nevím jestli měla ping nebo se nějak prapodivně otáčel, každopádně nechává mě za free, dát si dvě rány v tuhle tu chvíli už mám 7200 damage. Uh, já to velmi opatrně, zapínám teďka super forsáž, protože nevím, uh, jestli na mě nenajede tu padebéčko, což se děje a právě teďka díky té super forsáži budu schopnej zavčasu odcouvat. Schválně se podívejte na to, jak rychle budu couvat. Najíždí na mě B, já mám 403 HP, neměl by mě rolnout, což se taky děje a já prostě couvám 30, já prostě mám 30 a povedlo se mi odsouvat z té pozice, když na mě tady jede e trojka. Dávám mi ránu s detrekem a tohle je celkem nepříjemná situace, protože uh, tady je pad B zprava, E3 na mě jede zleva, to znamená, že jsem teďka v kleštích. Ta je trojka na mě ovšem nenajíždí a najíždí na mě padebéčko, který naštěstí mysle. A tadyhle přijde ten největší hardbreak. Um, jak pravděpodobně víte, uh, na mém e-shopu touchgear.cz uh, prodávám, jebo můj hlavní produkt, jsou návleky na prsty proti pocení. Já, hloupý idiot, jsem zrovna ten stream, Touchgear neměl, uh, nevím, prostě prostě jsem se ho nevzal uh, Občas hraju s Touchgearem, občas bez uh, Už to nějak moc neřeším A nechci, aby to tady znělo jako úplně nějaký hloupý vymlouvání se samozřejmě taky jako s panikařem tady uh, Už mi trošičku v, jako vypustil mozek po tom outplay, co jsem tady dal Každopádně, ta je trojka na mě teďka najede Já jsem tady ještě udělal mikropohyb dopředu A tady jsem se zastavil, vidíte, že teďka jako jsem... Jakoby jsem couvnul, ale třeba půl vteřiny jsem stál na místě. A to byl přesně ten moment, kdy jsem měl tak spocený ruce, že mi přestal fungovat joystick. A jak se říká, kovářová kobila chodí bosa a troufám si říct, že kdybych měl touch gear, tak bych tady z téhle pozičky odsouval. Bohužel mě ta E3 dopíná a já tady tu bitvu prohrávám. Což mě štvalo míň, než že jsem nehytl tu hranici 8000 damage, protože kdybych zabil tu E3, tak mám 8010. Takže v okousíček mi uteklo 8000 damage, každopádně uh, byla to moje nejlepší bitva, uh, vtipně, že to byla moje nejlepší bitva na tomhletom druhém účtu na Jarízkovi, od té doby, co přidali od té doby, co přidali uh, tady ten high damage counter uh, na účtě ve statech, tady toto. Uh, ještě když jsem byl v bot matchmakingu asi dva nebo tři dny před vydáním peče, kdy tady ta feature přibyla do hry, tak jsem měl, a z toho mám taky videjko na YouTube, nějakých 9,5 s M60. -kou. Taky prohra. Já prostě neumím vyhrávat klačové bitvy. Uh, takže tohle je velmi příjemný. Uh, je to teda zároveň damage record. Uh, zatím teda uh, s tím střelem. MK High caliber skoro 8K, 420 damage nabomcováno. Uh, velmi pěkný kredit. Uh, za bitvu skoro 1800 base expů. Um, enemy pade hrálo velmi dobře. Enemy B má taky Mko za prohru, má skoro 6000 zeměř, uh, hrál velmi, velmi dobře. Tu bitvu rozhodně uh, vyhrál, protože viděli jsme v, v, replay, že jsme v jednu chvíli vyhrávali o dva tanky a uh, to pade to všechno bylo schopné se sekat mezi tím, co já jsem tam fajtil, tu stáru a E3, takže lepší tým prostě vyhrál. Každopádně i tak, měl jsem z té bitvy sakra velkou radost, jak říkám, na extra kanále vyjde naživo, jak jsem tu bitvu hrál, takže uh, nějaký live pocity můžete vidět právě tam. A ještě vám ukážu tu Hall of Fame. Uh, někdo se mě ptal, jak najdu damage rekordy na Blitzstars, no ráno, jestli otevřete Blitzstars, tady nahoře Hall of Fame a uh, tady máte různé sezóny, jsou tady myslím už uh, čtyři sezóny, každý rok je jedna sezóna, před touhletou Hall of Fame byla ještě stránka od B Stars, kde byla taky Hall of Fame, to už dávno neexistuje. Takže tohle uh, tohle je teďka jediná Hall of Fame stránka, nepletuli se, no uh, nebo celkově prostě Blitz Stars je nejlepší uh, stránka na staty v Blitzu, když si tady najdeme StrVK, VK, tak uh, jsem tady hrdě teda na prvním místě. Je celkem vtipný, že uh, tady ten týpeček, ten Toddler Beaters AJ, tak ještě včera měl první, druhý i třetí místo, tady těch 7-8, těch 7, 4. Tady těch 7k, koukám, že za noc dal ještě nějaký cápek na NA 700. Takže doufám, že se tam aspoň nějakou chvilku udržím. Uh, přece už to byla celkem uh, doba, co uh, jsem měl takhle nějaký vysoký holofame místo. Takže, takže tak. Um, dobrý, můžete mi do komentářů napsat, kolik byla vaše největší uh, damage bitva na publiku. Nepište mi tam mody, to to nepočítám. Uh, případně, jak se vám tady ta bitva líbila... Uh, nebo co byste dělali, kdybyste takový bitvu prohráli Já už jsem na to zvyklý Tak jsem jenom tak jako Vnitřně se s tím vyrovnával uh, Věřím, že uh, někdo z vás by byl schopný Třeba Poslat telefon o zeď uh, Můžete mi napsat, jaká by byla vaše reakce Při takovýhle nezmyslném porážce tak jo, děkuji moc krát, že jste koukli tady to, tohleto videjko, se střevem samozřejmě bude další kontent, budu ho teďka hrát na streamech, protože je to strašně dobrý tank, velmi mě baví, nemám s tím takový staty, jaký by si představoval a uh, pokusím se samozřejmě ty staty trošku vytáhnout a uh, celkově si užít tady ten stroj a samozřejmě dotáhnout rank 40 uh, kvůli tomu žlutýmu kamu, takže tak. Dobrý, uh, děkuji moc krát, že jste koukali, v popisu všechny potřebné odkazy na Extra kanál, na všechny socials a taky na ten uh, Extra Blitz kanál, kde vyjde uh, to video té live bitvy a to je všechno. Mějte se, vidíme se u dalšího videjka nebo streamu a zatím ahoj.